Pojďme se vrátit v čase a poodhalit historii míst, které už pravěkým kulturám byly domovem. Místům, kde staří Keltové uctívali své bohy a kde se i my dodnes klaníme. Pojďme navštívit Zelenou horu a Nepomuk. Na sklonku prvního milénia nového věku šel místním krajem svatý Vojtěch. Toho času sužovalo lid žijící pod horou dlouhé sucho. Svatý Vojtěch lidu požehnal a brzy na to počal déšť. Hora se zazelenala a začala se proto nazývat Zelenou. I osada pod horou pomokla. Byla proto nazvána Pomukem. Roku 1144 zde byl založen cisterciácký klášter, jež měl sloužit k vymýcení pohanství. Na Zelené hoře, jež spadla do jeho majetku, nechal vystavět strážní věž. První zmínka o opevněném sídle na Zelené hoře pochází z roku 1221. Zmiňuje jej král Přemysl Otakar I. v listině zdejšímu opatovi, aby lid nebyl obtěžován robotou při budování hradu. Kraj pod správou kláštera dobře prosperoval. V okolí se rýžovalo zlato, těžilo stříbro, měď a železná ruda. Však pozůstatky těžby jsou v okolí města dodnes patrné. Od 13. století byl Nepomuk trhovou vsí, kde se smělo vykonávat i hrdelní právo. Rok 1340, jak později čas ukázal, byl pro Nepomuk velmi významný. Toho roku se zde narodil Jan či Johánek z Pomuku, dodnes známý v Čechách i daleké cizině jako svatý Jan Nepomucký, patron zemí českých, mučedník zpovědního tajemství a patron vod. Jako jeden z nejvyšších církevních hodnostářů se ocitl v centru tehdejších sporů mezi církví a králem. Byl proto roku 1393 zajat, umučen k smrti a svržen z Karlova mostu do Vltavy. Jeho stopa v českých dějinách byla tak silná, že takřka po 4 stoletích byl roku 1729 prohlášen za svatého. Jeho sochy s typickými 5 hvězdami jsou často usazeny na mostech. Prst na ústech symbolizuje nevyzrazení zpovědního tajemství. Začátkem 15. století byly městu uděleny králem Václavem IV. Městská práva. Pod Nepomucký klášter patřila města Blovice, Plánice a na 100 dalších vesnic. Roku 1420 husité klášter vypálili a jeho majetek přešel do rukou Švamberků a posléze Šternberků. Město získalo právo várečné a právo konání výročních trhů. Dnes je toto území součástí samostatné obce Klášter, nacházející se na opačné straně Zelené hory. 28. listopadu 1465 sešlo se na Zelené hoře, která byla v državě Zdeňka ze Šternberka, 16 českých katolických pánů, aby založili katolickou opozici
proti českému králi Jiřímu z Poděbrad. K jednotě bratrské, jak byl spolek pojmenován, se záhy přidala města Plzeň, Brno, Jihlava a Znojmo. I na tváři Nepomuku se podepsaly boje 30leté války. Po válce se začalo město obnovovat a na místě, kde jak legenda praví, stál rodný dům Jana Nepomuckého, byl vztyčen poutní chrám. Vyrostla i nová budova děkanství, školy, městský špitál a mnoha dalších. A zelenohorský zámek se dočkal přestavby. Osmnácté století je věkem rozvoje a prosperity. Jan Nepomucký je prohlášen za svatého a císař Karel VI. Uděluje Nepomuku na věky titul města. Adolf Bernard, hrabě z Martinic, nechává přestavět kostel svatého Jana dle plánů Kiliana Ignáce Diesenhofera. Město se stává cílem slavných a hojně navštěvovaných poutí. Roku 1817 měl být na zámku Zelená hora objeven rukopis zelenohorský, známý též jako Libušin soud. Dnes již víme, že šlo pouze o literární padělek, který je v úschově Národního muzea v Praze. Město vzkvétá a dostává se mu další pocty. Roku 1850 se stává na celých 100 let sídlem okresního soudu. Rodí se zde i další významná postava. Augustin Němejc, autor opony divadla J.K. Tyla v Plzni. Nedaleké železné hutě, které se rozvíjely již od 17. století, dali vzniknout osadě Železná huť, kde se dodnes zachovaly budovy hutních provozů i drobné dělnické domky. Roku 1868 je nedaleko hutí zřízena železniční stanice. Výroba v hutích utichla až na sklonku 19. století. A nyní se již dostáváme k místu, na které dnes se zaujetím hledíme. Svou tvář nám na výlet historií propůjčila piaristická kolej, která byla vystavěna na základě odkazu hraběte Šternberga. Šlo o poslední piaristický ústav v Čechách. Jehož prvním rektorem se stal Ondřej Liboslav Retik, syn známé kuchařky Magdaleny Dobromily Retikové. Světové války stály život i mnoho obyvatel Nepomuka a okolí. 22. února 1944 dopadl na Dubeč u Nepomuka sestřelený americký bombardér B-24 Liberator. Z 11 člené posádky přežil pouze Raymond Nury, kterému později město Nepomuk udělilo čestné občanství. 7. května bylo město osvobozeno americkou armádou. Demarkační linie, procházející mezi Nepomukem a Dvorcem, určila, že část Dvorce za železniční tratí obsadila dodatečně Rudá armáda. I osud zámku Zelená hora byl pohnutý. Vyhlášením protektorátu se do zámku nastěhovali němečtí vojáci,
a začala tak jeho dlouhodobá devastace. Německé vojáky vystřídala po válce československá armáda. P.T. Páci a Zelená hora se dostali do povědomí národa díky románu Miroslava Švandrlíka Černí baroni. V roce 1961 byl Nepomuk sloučen s obcí Dvorec, kde se nachází vlakové nádraží a množství průmyslových závodů. V druhé polovině 20. století nebyl Nepomuk právě na výsluní. Na rodiště světce doby temna se mělo zapomenout. Historické budovy na náměstí musely ustoupit nákupnímu středisku. Po roce 1989 město postupně ožívá. Opravují se staré domy a také vznikají zajímavé stavby postmoderní architektury. Nová základní škola, přístav Baradnice nebo areál čerpací stanice a motorestu Pyramida. A nyní je jen na vás, Nepomučtí. Jaké řádky do kroniky města zanesete? Jaké město po sobě zanecháte? Jaké životy zde prožijete? Nechť se zde dobře žije vám i generacím příštím.